Když se v rámci OOP musíme podívat na jednu velice důležitou věc, která nás také bude provázet v našem projektu, a to je takzvaná statika. Co to vlastně znamená, když je něco static? Pojďme se na to podívat. Máme tady klásu účet. Já teď z vás zapomeneme na chvíli na tenhle zbytek. Nebo takhle, já to udělám takhle, jo. Vy si to tam klidně nechte, já si to takhle promažu. Tak, ať tady toho mám co nejmí, ať je to pochopitelný. Mám tady jenom tohleto, OK? Takže jenom klásu účet, tady si dám teda účet, protože nic jiného nemám. Tak. A teď, kde tady jsme, principy OOP, principy, teda principy PHP, principy PHP. Super. A teď si představte, že vy třeba tady máte tuhle tu funkci description. A vy u jakékoliv funkce, nebo respektive u jakékoliv metody, a zároveň taky u jakéhokoliv atributu, můžete přidat ještě takzvané slovíčko static. Co to vlastně je? Co to jako teď udělalo? No, pointa je v tom, že vy tady máte klásu účet. A na základě, nebo na té kláse účet, můžete rovnou zavolat to, co je static uvnitř té klásy. Pojďme si to ukázat. Já tady nemám vytvořený jeden jediný objekt. Všechno je zakomentovaný, všechno je pryč. A když budu chtít tohleto echo vypsat, tak mi stačí napsat, ale prosím tě, vezmi ten účet, jo, to má tu klásu, a na té kláse já můžu rovnou tuhle tu funkci description zavolat. Jo, a to je právě ta podstata. To znamená, že si tady jenom takhle dáme účet, dvojtečka, dvojtečka, a co my chceme zavolat? Description. Tak. A všechno se, když to refreshnu, na vašem účtu je zůstatek XY koč. A všimněte si, já jsem vlastně vůbec nepotřeboval vytvořit žádný objekt. A rovnou jsem to mohl zavolat. OK? Tak. A teď je otázka, jako k čemu to vlastně je? Teď nebylo by teda lepší vytvořit nejdřív ten objekt a potom na tom objektu teprve zavolat to description? Aby jsme dostáhli tady toho výsledku? No, je to vlastně o tom, že na statiku jsou dva různý názory, že jo? Klasicky někdo říká, hele, statiku nikdy nepoužívejte, protože to, co je static, tak to narušuje principy objektově orientovaného programování. Co jsme teď viděli v praxi, protože vy to můžete tu metodu zavolat a vůbec objekt nepotřebujete, no tak to narušuje principy objektově orientovaného programování. Protože to OOP říká, ne, vytvoř si nejdřív nějaký objekt a pak to teprve zavolej. OK? Ale představte si, že máte prostě situaci, kdy vy máte třeba klásu, my se s tím potom setkáme, že máte třeba klásu, nevím, tadyhle user. Okay? A ten user má třeba autentikaci. Ten user má na sobě get user ID, jako získat ID uživatele a podobně. No tak budete chtít v každém tom souboru, kde s tím budete chtít nakládat, dělat ty dva řádky, to znamená vytvořit objekt, a potom teprve volat tu metodu. Není jednoduchší prostě to přepnout do statiku a rovnou na té kláse zavolat tu metodu. Pořád si všimněte, že pořád je to jako srozumitelný ten váš kód, že jo? Protože vy řeknete, hele, na účtu volám description. Dobře, jak vy víte, že někde musí existovat klása description, teda pardon, klása účet a na ní je metoda description. Jo? Takže říkám, jsou to jakoby dva protichudé názory. Někdo říká používat, klidně to používejte, ta srozumitelnost kódu je v pohodě, nemusíte mít dva řádky, stačí vám jeden řádek a jste v klídku. Někdo říká, statiku nikdy nepoužívejte, protože statika narušuje principy OOP. Okay? Ale ono potom v praxi, my to schválně budeme používat, občas použijeme bez statiky, někdy použijeme statiku, aby jsme si to pořádně procvičili, ale ono uvidíte, že to v podstatě i ta statika, když s ní umíte nakládat, tak za mě to jako v určitých případech prostě dává smysl ji použít. Proč ne? Pokud to nějak nezhoršuje čitelnost, srozumitelnost vašeho kódu, tak OK. A pokud pak vás nebudou strašit noční můry s tím, že porušujete principy OOP, tak si myslím, že jako úplně v pohodě.
No ale říkám, každý na to může mít vlastní názor, vy potom klientu statiku prostě můžete úplně vyhodit a říct si, no, já to nebudu používat, kašlu na to a můžete si potom všechno předělat společně se mnou a tam, kde já použiju statiku, jak vy prostě to použijete normální OOP, jo? Jako tu klasiku, že si vytvoříte nejdřív objekt v tom daném souboru a zavoláte tu metodu, když budete potřebovat. Okay? Tak jo, takže tohle byla statika, jenom znova zopakuju, static, pokud něco je static, tak to znamená, že je to přístupné přímo na té dané kláse a nepotřebujete ani vytvářet objekt, jo, a můžete tu metodu zavolat.